Milí diváci, vítam vás pri sledovaní exkluzívu. Moji dnešní hostia sú legendy československej hudobnej scény. A napriek tomu, že sa poznajú 10 ročia, v zostave, v akej sa vám už čoskoro spoločne predstavia na jednom pódiu, ste ich doposiaľ nemali možnosť vidieť. Čo ale nebolo, bude už čoskoro. Pozvanie do exkluzívu prijali Richard Miller, Ondřej Soukup a Michael Kocáb. Dobrý deň. Páni, ďakujem veľmi pekne, že ste prijali pozvanie. Ja som si dovolil vás na úvod predstaviť ako legendy. Mnoho interpretov s tým má problém. Ako je to vo vašom prípade? No, môžete nás predstaviť, ešte sú medzi námi. Tým by sa to trošku schodilo, jo. Ale ja myslím, že takovej umělec ještě nenašel, který by při tomhle označení se jako nějak vehementně bránil. Pán Miller, ako to vy vnímáte, toto označení? Máte absolutnou pravdu. Nič viac k tomu nemôžem dodať. Sme legendy a týmto by sme mohli v podstate aj ukončiť náš dnešný rozhovor. My sme ešte len začali, pretože my sa stretávame pri tej príležitosti, aby sme predstavili váš zámer, ktorý odštartujete už na jeseň. Bude to séria, bude to viac ako 30 koncertov, nielen na Slovensku, ale aj v Českej republike. Kto prišiel s týmto nápadom? Tak s týmto nápadom prišiel náš šéf agentúry, bubeník zároveň, kapelník zároveň, Juraj Kuchárek. A v podstate sme to úplne jednoznačne všetci odklepli a začali sme zisťovať. Ja som bol ako vždy depresívne presvedčený, že ani Michal, ani Ondřej do toho nepôjdu. Neviem z akého dôvodu, ale nakoniec sa ukázal úplný opak. Takže ja sa strašne teším, že sa budeme môcť pobaviť spolu na týchto koncertoch a že vznikne perfektná, často veľmi improvizovaná atmosféra. Pán Kocáb, vy ste naozaj mali obavy? No, ne, Richard podcenil náš vztah k jemu, který je fakt historický. Já si pamatuju, že jsem se s Richardem seznámil, nevím, jestli se bude vzpomínat, když moje dceři Natálce dvouletý králík ukousnul prst. Já jsem s ním byl na Bolovce nebo část prstu a tam ty si na mě čekal někde u nějakého zábradlí, jsme tam seděli. No. To bylo první seznámení, ale znal jsem už dobře jeho otce, jako herce. Velmi dobře, takže já jsem hned se orientoval a od té doby samozřejmě jsme spolu dělali spousty práce, již ne úplně přímo, hlavně Hapka Horáček, tyhle ty projekty a tak, to děláme společně na té hodně slavné desce. A potom podcenil taky náš vztah ke Slovensku. Máme, nebo já doufám, že mluvím i za tebe, ale já mám teda ke Slovensku upřímný vztah. To znamená, když se tohle sečetlo, tak nebylo co řešit. Tak to já jsem hrdině dokázal, že mám úplně nejlepší vztah ke Slovensku, protože jsem si vzal za ženu Slovenku. No, ty takže ty jako, jaký větší než pokrevní může být? A můj vnuk je Slovák, taky napůl Slovák, tak jsem propojený už je pokrevně. Spojení Kocáb a Miller je v souvislosti aj s tou legendárnou doskou samozrejmosťou, ale čo budete na pódiu robiť vy, pretože vy sa skôr pasujete do tej roli, že vy ste skôr v pozadí ako skladateľ? Ja som naprosto v pozadí ako skladateľ. Ja som na pódiu nebyl, kromě toho, že som s Pražským výběrem... My začínali společne, že? Som s paní Gabrielou Beňačkou zaspíval. Ne, ale my jsme ji založili tu kapelu společně. No jo, tak to jistě, ale to byly někdy, jsme byli na konzervatoři, to byl rok 74-75, jo. Ale jinak já jsem byl teda překvapený, že jsem byl do této sestavy pozván, protože já opravdu nejsem performer. Já jsem byl sideman, že já jsem hrál na baskytaru, tu tady, tak v různých, mělo to široké spektrum, široké rozpětí, kde jsem hrál. No ale, takže já uvidím ještě, jaká tam bude přesně moje role. Ale tak jako trošku jsem o tom přemýšlel a mohl bych ukázat třeba, jak vypadá zpívání skladatele. Což je často kategorie sama pro sebe, že jo? Protože ne všichni skladatelé jsou optimální zpěváci a potom přijde teprv krasopěvec, který povznese tu věc, kterou skladatel splodí nebo vytvoří. No ale nevím, něco takového bych tam rád předvedl, aby lidi měli to srovnání. Já nevím, jestli je to podobná čtverákovina, z jakou jste nám poslali pana premiéra Babiše, jo? Ale Richard a jeho tým Ondrovi vybrali přímo kantilenovou píseň, takže já jako člověk, který zpívám celý život,
bych se bál tu písně zpívat po Kornově, to je velká kantina na Sanremo festival. A Ondrej Složil je krásná, on ji bude interpretovat, takže tak já už se těším na ten proces. Tak to už je jeden z bodů programu, který je tajný. Bude závisieť od pána Soukupa. Ne, je pravda, že se mi včera večer Michal dost dlouho posmíval, když si tu píseň poslouchal, ale já vím, jak z toho vybruslím. Ja nejsem hlúpý. Ale to je totiž to taká vec, že ono u nás, neviem z akého dôvodu, ako keby sa krylo to jedno zamestnanie s tým druhým. To znamená, že keď si skladateľ, môžeš skladať a nesmieš spievať. A naopak zase, to sa mi zdá byť absurdné. Ja mám dve alebo tri demo nahrávky od Ondřeja a spieva báječne. A taký prípad z relatívne dnes už dávnej minulosti je napríklad Michael Bolton, americký spevák, ktorý je famózny spevák a predtým, ako on prerazil ako spevák, tak bol ako skladateľ. A tak som si vždycky hovoril, že keď tak prišla tá demokazeta tomu interpretovi a on si vypočul, ako spieva Michael Bolton, tak to musel byť najväčší šok a najväčší mindrák, aký mohol dosiahnuť. Cigaretka na dva ťahy, krátka, silná ako život, v dýme s tebou stojím nahý, platonicky, celkom živo. Ešte raz a potom prsty, horké ako funerál. Začínam si byť istý, že do teba som sa zameral. Inak, keď už sa bavíme o hudbe, pán Soukup, vy ste sa vyjadrili, že čo sa týka hudby, tak je tu pretlak a ťažko sa v tej hudbe orientuje. Pre vás ako hudobné legendy, s tým sme napokon začali, čo je dnes dobrá hudba? Ježiš, to je naprosto nezodpoveditelná otázka, co je dobrá hudba. Dobrá hudba je ta, kterou vy považujete za dobrou hudbu. A každý máme jiný vkus, jiný cítění, jiný vnímání, takže pro každého je jiná dobrá hudba. Na to neexistuje obecný parametr. Jo. A ako se v něj orientovat? No to je v dnešní době strašně těžký se orientovat v hudbě, protože je totální nadprodukce. Já jsem čet jednou, v Lidových novinách byl otištěný článek z Guardianu, že hudba ztratila koncem 20. století své tajemno. Přišla o jeden velice zásadní rozměr. A je to tím, že vzniká šílená nadprodukce a že vlastně celá ta technika, která vznikla, tak umožnila k tomu, aby generovali. Vlastně každý dneska může být skladatel, každý může být interpret, prostě všichni můžou všechno natočit doma na laptopu a vznikají kolika zajímavé věci, ale prostě je toho strašně moc. A když budete mít všude kaviár zadarmo, tak jako pro vás přestane mít hodnotu. A to je bohužel devaluace té hudby. A co z dnešní hudby přežije, to nikdo netuší, to se ukáže za 20-30 let. No ale potom se stane taká věc, že přijde Ed Sheeran, který se postaví vo Wembley před 100 000 lidí a s gitarou a pracne vybranou košelou, lebo ich má tri skrini, odohrá koncert a nie jeden. A hrá koncerty na letiskách a proste v tých najväčších možných auditoriách, aké existujú. A vtedy je to otázka, že čo hudba, kde hudba je, ako zvíťazí technika a tak ďalej. Není pravda, je to vždycky individuálna záležitosť. Richarde, ale Ed Sheeran, tam je ešte jedna obrovská, vlastne nejdôležitejší přidaná hodnota a to je v obsah toho, co on zpívá. Mm-hmm. Jo. To je nejenom o hudbě, ale je to jako byl Cohen, že jo? To prostě Cohen byl interpret, který i když vydal desky, vydával vlastně ve velmi pozdním věku, tak každá další deska vzbudila obrovský zájem a to se u spousta interpretů vůbec nedá říct. Lidi milujou hudbu, kterou napsali, když jim bylo 20, 30, jo? A potom vlastně chtějí od nich pořád tyhle ty věci, kdežto Cohen byl schopen generovat věci, které zajímaly lidi i vlastně jeho pozdní tvorba. A já si myslím, že to nebylo tolik kvůli té hudbě, ale kvůli té vnitřní výpovědi, kvůli tomu obsahu. No, nepochybně máš pravdu. No a pak je tam ještě jeden argument, který mě dělá starosti, že by vám mělo být tak mezi 18 a 19 lety, nejlépe 16,
a měl byste být a nejlépe úplně mladá holka nebo mladý krásný kluk, že tam začíná hrát velkou roli. Vy jste se bavili teď o těch vnímavějších posluchačích, samozřejmě to platí, asi platí bude vždycky. Ale ty horečky často jdou po vizáži toho. Jde to po povrchu, jde to ale po pouhé vizáži, jako jo. Protože dneska jsou taky různý ladičky, já si všímám, že čím dál tím víc zpěváků zpívá přes ty autotuny, že oni se normálně vyladějou, oni prostě můžou zpívat falešně, oni vlastně nemají vůbec tu profesi. A přesto to tam dávají, protože jsou krásní malí lidi. Takže mládí, energie, vizáž, autotune a je to v háji, je to průmysl. A proti tomu průmyslu potom se boje tím způsobem, o kterých mluvili kluci, že to má hloubku anebo nějaký výrazný osobní charisma či sdělení. Nicméně se nám stejně ten průmysl staví jakoby do cesty a těžko s ním soutěžit. V jak kterých, ale samozřejmě v jak kterých parametry geometrických. V Americe je to velmi těžký, tam když vám není 16, tak prostě jste v háji. Proč jsou dotyky? V srdci nám už nepraská ten oheň žárivý, čo nemá pár. Opímám ťa rád a za každú cenu po tisíci krát. Vždy štedro ocenenú, objímam ťa zás. A zas nám v kostiach praská po 100 000 raz. Volá sa to láska. Pokiaľ sa teda bavíme o tom obsahu, tak práve šanzónová hudba je tá, ktorá je založená na obsahu. Šanzónová hudba bude dominantová aj na vašom spoločnom koncertovaní v Čechách a na Slovensku. Avšak nemáte pocit, že najmä teda u mladej generácie ide táto obsahová hudba, šanzónová hudba akoby na perifériu toho, čo sa dnes počúva? No ja mám pocit, že v prípade mojich poslucháčov, a som presvedčený, že o tom aj u pánov, to vôbec neplatí. Ja také. Ako ja, keď sa pozerám do toho publika, keď sa nakoniec pozerám do toho publika, vidím, jak tí ľudia stávajú, tak to sú v podstate o generáciu, o dve mladší ľudia, ako som ja. To znamená, že tu ja osobne žiaden problém nevidím a treba si uvedomiť, raz a navždy to robím, definíciu šanzónu od pani Hegerovej, ktorá tvrdila, že šanzón je po francúzsky pesnička. No a v podstate je to stále vždycky o pesničke, či ju nazveme šanzón, či ju nazveme hard rock, či ju nazveme heavy metal, akokoľvek už ju nazveme, ale je to stále o piesni a o interpretovi. A u nás je to taky tak, teda musím říct, že tam písničky, tak buď to jsou to šanzóny, ale nebo když jsme třeba tvorbu Nedvědů, jo, což je takový jakoby folk, ale taky šanzónovýho typu, no tak to jsou úplný horečky, tam můžou být potom 100 000 lidí. A ty šanzóny u nás se těší nesmírný popularitě, nesmírný. Větší, než bych předpokládal, že je to možný. No a je to také dáno tím, že tady vznikla nějaká velice kvalitní knihovna těch šanzonů, jo? To, co předvedli Horáček s Hapkou, no speciálně i Hapka sám, že jo? To a s Hegerovou a tak dále, a co potom samozřejmě s Richardem a s tou partou, taky něco, k čemu se lze do nekonečna vracet. Ty písně nikdy nezestárnou, ani o minutu, ani o vteřinu. A vsadím se, že ani za 1000 let ne. To má takovou zvláštní hodnotu i teda co do sdělení, i co do melodii, harmonie a tak dále, že my jdeme vlastně docela do jakoby bezpečného prostředí, co do přijetí. Jo? Já se třeba vůbec necítím obavy, že by to mohlo být nějak nepřijato. Vůbec. Pán Soukup, no, máte rovnaké vnímaně. Za prvé je to takový, je skvělý, že to Juraje Kuchárika napadlo, jo? Protože to je takový, mě by tohle třeba v životě nenapadlo se takhle spojit, ale když on mi to volal, tak já jsem zajásal, protože jak Richarda mám strašně rád a mám ho vlastně zmupovanýho od 80. let, od Banketu a tak dále. Jo? A no tak s Michalem, že jo, to jsme chvilkama se byli jak dvojčata. No. Jo, takže já znám vlastně celou svoji tvorbu, on nezná moji tvorbu tolik, ale... Ale znám, neboj. Ale žárlím, tak radši to o tom moc nemůžu. No, máš to hodně. Mám to hodně, možná jsem toho člověče napsal víc než no, to ty, jo, protože... Se totiž dal na politiku, no. Kdežto já jsem psal pořád.
Já jsem psal, takže jsem to napsal opravdu hodně. No takže nic, mně se tohleto spojení strašně líbí a ještě plus, že to je spojení se šansonem, protože šanson má v sobě zvláštní charisma, jo, a je opravdu nepředstavitelně širokospektrální. To publikum, který zajímá, je hrozně široký, jak Richard říkal, že tam vidí mladí lidi o dvě generace mladší, já se tomu vůbec nedivím. A je fakt, že ty děti znají i ty písničky, které vznikly ve 80. 90. letech, takže a lidi milujou, když jdou na koncert a slyší písničky, které znají. Jo, a to je potom obrovská premisa pro ten celý projekt, pro tu celou věc, protože ty lidi, myslím, uslyší majoritu věcí, s kterými se můžou stotožnit a který znají. No a ďakujem, že ste mi nahrali na moju poslednú otázku. Aké skladby, na ktoré sa môžu vaši fanúšikovia tešiť, či na Slovensku, alebo v Čechách? Predpokladám, že repertoár už máte nejako zostavený. No, v podstate áno. Čo sa týka mňa, to budú pesničky, ktoré nie často hráme, ale na poslednom turné som si overil tiež takú, až by som povedal, pre mňa šokantnú záležitosť, že ja som... neviem z akého dôvodu, ale v podstate antirádiový interpret. My dodáme akúkoľvek pesničku do rádií, neprejde. A tak som si povedal, že skúsim spraviť taký spôsob, že keď pôjdeme na to turné, tak celú prvú časť koncertu, celých 45 minút, budem hrať pesničky z novej dosky, ktoré v podstate nikto z tých ľudí nepočul. A tie reakcie boli také, ako keby si ich tí ľudia púšťali denne doma. Takže aj v tomto prípade by som rád prezentoval pesničky menej známe, šanzónovitejšie. V prípade Michaela je to jednoznačné, jeho zastúpenie na podľa mňa najlepšom albume československom, ktorý tu v tejto oblasti vznikol, Penziónu Sviet, je neprehliadnutelné. A s Ondřejom sa dohodneme, to je ešte celé otvorené, ale bol by som rád, keby to boli pesničky, ktoré majú obsah a ktoré tomu poslucháčovi aj chvíľami vyrazia dých. No, zároveň se vrací textově, jakoby jsou i aktuální, jak pro nás, to Richard ještě naštěstí tolik netýká, ale my s Ondrou už víme, o čem mluvíme, když budeme zpívat písničku třeba Stáří. Jo, tak i pro společnost, tam třeba ten Penzion Svět, to je taková zvláštní až Dostojevského do sebe uzavřená niterná vzpomínka vlastně na svůj život, jo, a nebo Cizí žena v cizím pokoji, to je zase takový šustr hit, tak to jsou, no a Richard má úplně úžasné věci, tam třeba rozeznávám, ano, každá. Takže tam si určitě divat posluchači přijdou na svý. Páni, já vám ďakujem, že ste prijali moje pozvanie. Já vám na záver želám davy nadšených fanúšikov, nadšených z vášho spojenia šanzónového. Ďakujem pekne. Ďakujem. No a ďakujem aj ja vám, že ste boli spolu s nami. Teším sa na vás opäť na budúce.